Ahoj, vítejte u dalšího streamu, je středa, my máme za sebou natočení novinkového souhrnu a teď se podíváme na Hrot, na plnou verzi český retroakce od Spytihněva, která prošla mimořádně úspěšným early accessem, těší se obrovský popularitě, drtivá většina hráčů ji chválí na Steamu obecně v diskuzích a já věřím, že ta skvělá pověst se dál bude nabalovat a pokračovat i s vydáním verze 1.0, která je od včerejška k dispozici. Přesně, taková speciální událost, řekl bych, protože my jsme se Hrotu na Vortexu věnovali opravdu hodněkrát, nejenom v článcích, ale i hodněkrát v těch streamech. Vždycky, když vycházely ty nějaké nové updaty pro ten Early Access, my jsme do nich měli přístup, tak jsme vám tady ukazovali nějaké části nových kapitol, části samozřejmě té hry jako takový. Možná nejčastěji streamovaná hra na Vortexu možná. Vůbec, ale já si myslím, že jako poprávu, protože to je mimořádně kvalitní český projekt, projekt, který nesmírně vyrostl, dneska už ani nepotřebuje Vortex k tomu, pochopitelně, aby se o něm vědělo. Ale chtěl bych připomenout, že na samém začátku my jsme byli úplně jedni z prvních na celém internetu, kdo o něm informoval, čímž si nechci připsat žádný zásluhy, ale naopak vypíchnout, že ta hra nesmírně vyrostla z úplně miniaturního projektu, o kterém nikdo v podstatě nevěděl. A my jsme byli snad první klasický médium, který Spytihněva kontaktovalo skrz nějaký rozhovor. Tady dneska máme takovýhle fenomén. Je to tak, no opravdu to hodnocení z celého světa je úplně fantastický. Jirka už to říkal, prostě na Steamu téměř všem se to líbí, tam 98 nebo něco takového, to hodnocení opravdu obrovský. Od Spytihněva, autora téhle hry, taky přicházely určitý taky jako náznaky, že to jako nechce dávat žádným vydavatelům, že to prostě chce vydávat sám, ale byl pozvaný na nejrůznější akce se svojí hrou. 3D Realms, tuším, že taky ho chtěli, myslím, nějakým způsobem pozvat tu hru, ukázat prostě a tak dále. Byl součástí takový tý jejich akce a přesně. Měl nabídky, nemůžeme zacházet do podrobností tak, od vydavatelů, kteří měli o tu hru zájem, ale Spytihněv si byl jistý tím, co dělá, věděl, že nebo dobře. Domníval se správně, že nepotřebuje pomoct a určitě udělal dobře. No, dobrá, takže my se na to podíváme, Jirka zvolí nějakou další část těch kapitol, abychom nehráli samozřejmě od začátku, to je notoricky známý, ale podíváme se pokud možno na ten nový obsah, který jsme nemohli v tom Early Accessu vidět, který jsme si nemohli vyzkoušet a společně s váma tuhle tu verzi 1.0 začneme nasávat, jak ostatně tady padlo v chatu, dneska to bude pořádně vyhrocené. Ano, bude. Já jenom doplním ještě, že naše recenze se chystá, bude buď dnes či zítra, spíš s větší pravděpodobností. Požádali jsme Honzu, aby se na tuhle tu hru podíval, přestože nám je taky velice blízká, tak Honza s ním taky s tou Early Access verzí trávil dlouhý měsíce a myslím si, že je určitě povolený tenhle ten titul zhodnotit. Nepochybně si o tom projektu ještě budeme povídat. Taky byste se nás mohli zeptat na to, jak je to s tím, už bych řekl, nechválně proslulým rozhovorem se Spytihněvem, ale bohužel ani při této příležitosti se mi nepodařilo Spytihněva přemluvit a nalákat ho do Vidcastu. Je mi to vlastně hloupý takhle říkat, ale Spytihněv se skutečně jako odvolává na to, že nechce vystupovat před kamerou a já to jeho přání nebo to jeho přesvědčení respektuju, i když samozřejmě si dokážete představit, že jsem na něj opakovaně v těch uplynulých letech velmi naléhal, zda přece jenom to rozhodnutí nechce přehodnotit. Teďka si ještě sám kladu otázku, jestli třeba neudělat nějaký nebo textový rozhovor, nebo nějaký profilový rozhovor, nebo nějaký medailonek, nebo nějaký ne napřímo making of té hry, ale nějaký jako rozsáhlejší článek. To všechno je ale hudbou budoucnosti. Z tohoto pohledu my se pojďme v rámci těchto 60 minut teda věnovat streamu té aktuální verze 1.0. A děkujeme Honzovi Oličovi, který nám tady významně tedy přispěl. Děkujeme moc, aby jsme líp snášeli hráče, kteří nebudou úplně chápat, co dneska hrajeme. Doslova tady píšeš za blbost, ale já vím, jak to myslíš. Samozřejmě prostě hrajeme tady fantastickou českou hru, která si navíc dokázala ještě před svým vydáním v plné verzi zajistit obrovský zájem z celého světa. A proto se i my rádi téhle hře tady budeme věnovat. Tak, už jsme v tom plném okně, já to tady v rychlosti prosvištím, na tomhletom saveu nemáme všechno odemčený, my se podíváme na začátek té třetí kapitoly, mohli byste správně namítnout, pokud jste strávili s tím Early Accessem uplynulý měsíce, že Spytihněv postupně tu verzi rozšiřoval a že to nutně nemusí být ten nejnovější obsah, tam kde my ale teďka začneme v rámci tohoto streamu, tak to je obsah, který pokud se nemýlim, jsme si u nás na Vortexu ve streamu ještě nepředstavovali, můžeme taky v rychlosti zabloudit do této položky nazvané skvělé věci, to zní jako lákavý termín, řekl bych, jsou to v podstatě bonusy, to znamená obludárium, kde si můžete prohlídnout některý z těch nepřátel, který jste během hraní potkali.
Jsou to fakt rostodivný monstra, který v roce 1986, domnívám se, do kdy je situovaný tenhle ten titul, útočí na naši socialistickou vlast. A co byla digihra? To je ta digihra, která se objevuje přímo ve hře potom. Kuba z Každopole říká, že spadl mu stream. Já tady jako po očku sleduju, zase tady máme nějaký problém s uploadem, snížili jsme na 40 megabitů. Tak kdyby to ještě nějak zlobilo, zatím to vidím, že to nezahazuje snímky, ale kdyby to zlobilo, tak to ještě nějak poštelujem. Zase to nějak tady úplně nefunguje, ale Korvus třeba píše, že u něj všechno v pohodě. Klasické nastavení, no, já si spartánský, to tak jak to bylo v rychlosti předtím. Připomínám, jasně, že ty věci tady máme tak, jak jsme... Já vím, že ji pak budem použít, já si to pamatuju. Já si jenom takhle překlikávám, protože jsem starší člověk a potřebuju to jako víc jako vidět, abych se na to soustředil. Jakože víš, rozumím, jakože si v mý hlavě si říkám, jo, svítil na F, jasně, kopanec, shift, víš, já tam jako, já si nemůžu jenom ukazovat, já jsem prostě staromodní. Rozumím. Jo, teď si takhle, aha, tak zatím, co Jirka nebudu nastavovat, tak já jenom tady odpovím Patrikovi Klembarovi, kdy můžeme, tedy kdy on může očekávat naší recenzi Asus ROG Ally. Pravidla prostě nastavený tady českou pobočkou Asusu jsou daný tak, že vám je bude moci tu recenzi, ten test přinést až na den uvedení té konzolky 13.6., ale už 22. května pro vás budeme mít unboxing a nějaký první dojmy, nevím jestli přesně 22. května, ale v tom mezičase i dojmy a případně nějaký stream, nějaký her a tak dál, že už se na to určitě podíváme. Pojďme na to, Jirko. Plnou verzi tvoří trojice epizod, tak jak to zpětně od začátku deklaroval. Ze všech jsme si už něco ukazovali, my ale začneme trochu netradičně, ale s ohledem na ty předchozí streamy třetí epizodou, teda tou poslední, která postupně byla doplňovaná v rámci toho Early Accessu, a to je epizoda nazvaná Gastroskopie. No, jsem trochu v dělomrd, pokušení. Říkají všichni, jako jediná obtížnost, kterou můžeme dát, je prej dělomrd. Ne, chceme si z toho něco ukázat, tak já jdem asi jako bažanta na rozehřátí a pak se případně můžeme později ještě trýznit. Tak, válka smloky, to je podle mě úroveň, kterou jsme tady nehráli. Ne. Můžu se mýlit, ale myslím si, že ne. To je ale hnusný mlok. Zhyň mloku. Chceš ty, hajzlíku. To je ta hudba, prostě všechno. Je tam všechno. Podotýkám znova prostě vlastní engine, obrovský zájem prostě, aby to nejenom připomínalo hry, na který už dlouhý roky padá prach, ale aby se to i tak hrálo, aby to mělo podobný feeling, možná podobný design, ale i takové drobnosti, věci, které prostě vidíte třeba na obloze. Způsob zpracování té oblohy, to jsou fakt jako pro lidi, kteří prostě mají tenhle žánr her rádi, lomeno, prostě už jsou určitě trochu starší a vyrůstali s takovýma hrama, tak to prostě fakt pro ně musí být zamotnění do značné míry toho snu, protože tohle prostě není jenom nějaká napodobenina, tohle je prostě hra vytvořená tak, jako kdyby fakt vznikala prostě v té době a fakt vypadá jako fantasticky. Maximální autenticita. Tomáš Kořínek se nás ptá, jestli budeme vysílat PlayStation Showcase. Budeme, určitě. Je to ve středu od 9 večer. Začneme samozřejmě trochu dřív, ale to si všechno ještě upřesníme. Dneska to bude oznámeno. Ahoj, pejsku! Oj, to byla Brita. Jsem úplně nechtěl. To byla Brita normálně. Vysílal paragánskou padinu. No, to vůbec nepočítám, vrátil jsem se. Jakože nechci prostě hodit psovi granát do ksichtu. Super Natural nás taky hodně podpořil, moc díky za to, to je dobře. Moc hezký a přeje nám příjemný stream. Prosím tě, zabij toho psa už. To bylo ještě horší, ale to je prostě hrom. Máš 83 života, předtím jsi měl mín. No, ale taky jsem měl nějaký zbraně. Znič rozvaděč. Toto by mě ale fakt mohlo docela bolet, vidíš to? Vládáš? No, měl jsem nás pravdu, proč ne? Pojďme si to uložit s jedním zdravím a pojďme to projít na jedničku. Jsem nevěděl, že ty mloci jsou tak přesní. Retro Mangaman říká, že mu to strašně připomíná doby, kdy pařil Wolfa. To je určitě záměr. Samozřejmě asi nejenom úplně Wolf, ale řada jiných ikonických stříleček, který bychom dneska nazvali boomer shooterem, ale prostě tvořej pro spoustu lidí fakt vzpomínky na jejich dětství. A tohle provedení je prostě super. Hele, Antonín a syn prodává tady ryby. Jsou tu nějaký ryby, aby po nás neskočili. No. Mloci lezou tady ze studně. Jo, bacha.
tady hraju celým tělem. Oni si to tam dejte sami, vyžerte si to. Nebo máš, nebo už? Jich mám hrozně moc. Jej hodně no, musíš být prostě dobrý. To asi jako nějaká nekonečná hodna, ne? Měl bych jim to rozbít takhle třeba. Já bych jim to rozbil, no. To je asi správně, že jo. Tak to mě, počkejte, já jenom procházím, mě si nevšimejte. Dobrý. A myslíš, že jsou už jako mrtví? Hele, ono, oni ještě, já jsem myslel, že jsem jim to rozbil. Teď jsem to rozbil, jako proto to zmizelo. A předtím to nebylo zmiznutý ne. Úplně? Fakt, jo, tak to jsem teda nepár. Ty už máš žádný nábojíčky? No jo. Retro Magman říká, že je škoda, že to asi nevíde na konzole. No, všechno tomu nasvědčuje. Já jsem ze zpětního taky lámal před časem a jako nevypadá to příliš reálně, stejně jako nějaký úvahy nad třeba editorem, který by se hráčům mohl zamlouvat, i když tam asi mohl být zpětně skeptický už na začátku, tak uvidíme, no. Ježiš, to jsou ty zpropadený krysy. Oni jsou jako v pohodě, ale když jich je hodně, tak prostě člověk fakt musí... Ne, to jenom spadlo, dobrý. A tam byl nějaký přepínač. Jo, tam zapřepínujeme. Dobře. Jinak rozbitý kredenc říká, aby jsme úplně nemíjeli ty praskliny ve zdech, že to jsou nějaký secrety, potenciálně, až nějaký zase uvidíme, tak rozbijeme. Tak máme klíč, koňský klíč doslova. Aha. Ježišmarja, kde jste jí vzal? No to je tak vždycky, když něco sebereš, že jo, prostě všechny. To byl blok v Atombordelu. Ale jsem na tom blbě s tou municí, jako teda, nemá smysl si, jako... malovat svět na růžovo. Káča. Já si můžeš kopat. Roztočit. Už. Žádný třeba achievement nebo něco takového? Co bylo psáno? Víno Jan Oberheim. Já myslím, že to byl Jan. Hele, náboje. Ne, to jsou miny, jasně. Kuky, tady se něco stane, to se bereme a hned nás prostě někdo vyplísne. Vyouní. Tak asi dám trochu. CZCRU se nás ptá, jestli se ještě budeme vracet k Resident Evil 4, třeba k Mercenaries. Tam si to jako není úplně vyloučený, ne? Ale jako, no, nebo teď jsme to neměli moc plánu, protože já třeba jdu na záchod a píšu Jirkovi, hele, zítra vychází Outlast Trials, tady sem přijdu a hele, přišla nám tato hra, hele, tamhle ta, komu to dáme, kdo to zrecenzuje, kdy to zastreamuje. Teď je toho dost. Teď je to fakt šílený, jako mega přetlak úplně. Dobře, Jirko. Metodicky, pěkně. Postupuj. Tak jsem na to. Můžeš se vyhelovat. No, jako mohlo by to jít lepší teda. Mohlo, no. To je jako určitě. Není to úplně jako světový. Korvus říká, že by zavedl odpočinkový pátky z Trackmanii. Musím teda říct, že já jsem teda jako nechtěl, jo. A Jirka teda tak naléhal, že jsme dneska hráli Trackmany. Pustili jako jsme si. To bylo prostě, to je jako nebezpečný prostě precedens. Tak bylo něco v té vodě určitě. A tam byl čudlík, že jo? Tam byl čudlík tam se teďka nedostali. Jasně, já vím, no. Jenom ale určitě jsou tady nějaký, tady jsme byli. Tady jsme nebyli a nezapomeň, že máme ještě ten jeden klíč, jo? Koňský klíč máme. Ježiš, něco tady, co tady něco dělal, nějaký zvuky? Datau se ptá, jestli to náhodou není první stvárnění mloků ve videohrách, člověče. To já nevím, dost takovej mlokolog nejsem. No, úplně vyloučený to možná není, ne, tady asi nikde nic, tady odsaď jsme přišli, tady bylo... Kdo je v té celé? To je nějaký nebožák. No, ale myslím, jak se jmenuje, to je Blaškovič. Aha, no, odkaz na Wolfensteina. Samozřejmě. Já, tady ne, počkej, nesmí ho zapomenout na ten náš klíč. Nějaký dveříčky. A čemu můžu být, a nejde to třeba jako střelit? Ne, tak já půjdu do té vody ještě, no to by taky mohlo jít, ale já si myslím, že tak to nefunguje. Počkej. No, no a tady jsou ty blbý ryby, počkej, no, já si vezmu ten srp, abych vybudoval socialismus s pomocí ryb. Hop, kuky. Já to tak jako rozhlížím, počkej, tamhle konzerva, ne, naboj dokonce. Dobrý. Tak, no, tady to podplujeme. Ah! Nejstrašidelnější hra.
Hezky. Dobře. Vím, že to je předčasně a že hra se asi pravděpodobně nepovede, ale je šance na stream z The Lord of the Rings Golem, ptá se Corvus. Corvus, to není šance, to je 100% jistota, že to budeme hrát, to je úplně jasný. No, už jsem tam. Bacháně. Ne, já jsem takhle nechtěl, počkej, tak jak já to teďka udělám, takže počkej, já se tam teď schovám, já jsem si chtěl připravit jenom, co si jako na ně vezmu, víš. Máš, že bych si tu brokovnici. Ta brokovnice, no aha, myslím, že budeš pálit z dálky. Ne, to ne. Ty jdeš na blízko pěkně, jo. A zdar, volové. Okej, okay, to mě trochu překvapilo, jak se tam vzájemně odpálili, ale někam to teda dospělo. A něco se tady otevřelo, že my jsme tady začudlíkovali. Jasně, ale nevím co upřímně teda, no. Počkej, by nás tady ještě. Nějaký dvířka nebo něco. Tady nic, ne, tady ne. Tady ten klíč použít nemůžeme, protože to je jiný. Tady se to neotevře. Jako my jsme si určitě něco, já jsem zvážnul tu páku, nebo to tlačítko a tím pádem, počkej, tady jsme předtím nemohli, tohle je nový a tady to použijem. Jo. Jinak pozor, do chatu dorazila taky Kristýna Trivia Sulková a říká, že Konami v 80. letech udělalo hru, která se jmenuje Salamander. Takže to asi nebude úplně první stvárnění mloků ve videohrách. Ale dobrý pokus, pětihněvé, dobrý pokus. Ojojoj, bacha na to tady. Musím se dvojitým klíčem odklíčovat, přesně tak. Přesně, tady nejsme vybaveni zatím. To je tam prolítá, tam to sviští. No, jasný, máš brokádu. A hned prostě je nepřítel. Nenaběhni si do těch těch hlavně, na to ohradníku. Tak, dobrý, tady nic, šupky. Takže se o to... Oj, ty, to jsou gauneři, vidíš, jak oni prostě... Spadnu po schodech spadně. Nic dobrý. Dobře, co tady tam s ten... Marta Kubišová by neměla radost, ale třeba bloky nechrání. R-U-M. R-U-M. Mám ještě do trumpety. No, dej si, a ulož si to pěkně. Tak jo. Ty jsi trošku opilej, ale to v pořádku. Jsem tak lehce, viď, takový jen oko. A na kuráž jsem si dal. Počkej, ale já se ještě podívám, já se tam vrátím, jenom pak tady zabrousím zpátky, jasně tady ne, a tady ne, a jo, tady jo, počkej, ajajajaj, teď jsem se nechal vyplísnit. Už tak se můžu vrátit zpátky. A dobrý, už na to kašlu, oni většinou ty opakovaný pokusy jsou ještě horší, ne, kici. Tak někde se něco zase stalo. Přišli, nepřátelé. Jo, takhle, my jedeme dolů stále, stále níž, ještě jeden čudlík tam byl. Jak přiletěli. Hezky, hezky, dostal se z toho, Jirko. Chtěl bych to teda vidět na úroveň dělomrt, ale... No, tady... to jsme zase zpátky. No to je v pořádku, zmáčku se dva čudlíky ne, a vrátím tady. Se zpátky. No ale potřeba jsem se dostat něco dál, víš, že tím bych nic jako neudělal jinak. Kadi bouda. On se četl český slovo. To je jak z toho, jak z GoldenEye. Taky ho překvapil na záchodě. Jde to rozbít, jde to rozbít. Vítejte v hajzlu. Jo, počkej, to teďka nechcem. Co si vezmeme? Jasně, to by bylo dobrý. Musí a brokádu. Chcem se víc tam snažit. To jenom vypadá. Jo, vy máte zase tuhle prasárnu. Dobrý. Tyhle to byl malej. To je jedno. Ale byl šikovnej. Máš 33 zdravíčka. Mám klíč. Ale... Máš klíč, to je dobrý. Dobře. Tudy jsme teda přišli, jasně, tady taky. Aha, jasně, to je bude tam, ale je to ještě číhnu sem. To tady je to velký člověče. Je to velká mapa, veď? No, já jsem první si to teďka klíč. Takhle zavřel vlastně, tím, že jsem si tam to, já jsem sám tudy měl ještě vlíst, ale to nevadí, tak to problém. Aluminiový klíček, Jirko. Aluminiový. Ukaž nám tu V2. To je krásná. Nádherná. A. Ah, to bude nějaká nějaký šance, vylodění, šance někoho setnout. To si dej.
Tam si dělat ten tady. No určitě máš 33 zdravíčka. Máš pravdu. Může tě mrknout na Čapek. Oblohu. Jasně, až budeme venku, jo, tak se ta je fakt dobrá, já už jsem to říkal právě, krásná. Že to je prostě super. Se všema dobovejma nedokonalostmi, ale tohle i roztažená textura, estetiku. Přesně za sebou dvě, poloprůhlednost. Super. Jsou to fakt mloci, vypadá to jako kdyby to byly vidry. No jako, nevím no, ale jo, dobře Jirko, dobře. Ale počkej, to musíme, ale my nemáme nic silnýho, že jo, já to do toho teďka nemůžu. Ta mina, kdybys pak do ní střelil, to asi ne, viď? No, pravda. Já jsem Gomez. Objevena skrýt. Takových zlaťáků. Všechno? No ale dobrý secret. Ty vole, party. Jo, ty tam jedou, co ty trsaj, ty paří. Ty se toho docela nebojíš teda upřímně. Ale okej. Okay. A aluminový klíček. Necháme to vědět. Prostě. Je memento tady, prostě party, musí zůstat. Trochu mrtvá party. No, teď už jo. Teď jsi na tom docela dobře, máš 100 zdravíčka. Ajajajajaj, ale teď... Máš nějaký... a máš nějakou... je? To by nikdo to musel nějak naházet do toho, počkej, a co kdybych to takhle... Nemůžu tohle... Že... Dobrý. Ještě jedna. Pak ty Grand Slam můžeš jako pat, jo? Jsi to takhle? To už nemá to opancéřování, mám takový pocit. Jo. My jsme to mohli použít mohli, tady, no. Mě to v tu chvíli nenapadlo. Předtím jsem to viděl a pak jsem si říkal, někdy to přijde, tak to se omlouvám, že jsem jako takhle trestu hodně promarnil tenhle interaktivní prvek, ale... Super. Moc děkujeme Jakubovi Koníčkovi, taky za jeho velmi velkorysý příspěvek, dar, díky moc za to. Vím, že to opakujeme vždycky, ale pravda je taková, že skutečně vaše příspěvky do velké míry pomáhají tomu, aby mohl Vortex fungovat tak, jak funguje. Takže díky za to. No? Mimochodem, u tohohle toho pohledu na tu oblohu jsem si vybavil, jak na mě vždycky ty oblohy, i když různě zpracovaný působily ve hrách třeba jako Unreal Quake nebo Unreal Tournament, a u toho mi přišlo na mysl, že když jsem teďka o víkendu hrál poslední F1, tak jsem si říkal, že jsem jediný na světě, kterýmu hudba, která zní ve formulích, nápadně připomíná hudbu, která zní v Unreal Tournamentu. Okay, tam je část takových, jako, no, nebudu to tady napodobovat, ale prostě ne. Nemocnice, tu jsme společně tady taky nehráli, takže taky další z našeho pohledu čerstvý kousek. Co se píše v tom papírku dole? Moře je infikováno uměle vypěstovaným žaberním morem, mloci vyhynou. No vidíš. Válka s mloky. Zavřít, otevřít. To má Jirka. Jo, to pozná. V jakým programovacím jazyku je to vytvořený? Ty nevím. Podrobnosti jsme o tom někdy, aha, jo, ale... Ale jo. No já nic nemám. Jo, ty nic nemáš, musíš utíct, Plaškoviči. Už máš. Je to vlastní engine, to samozřejmě neodpovídá na otázku, v jakým programovacím jazyku to je. Nebyl úplně jako nejlepší start. Ne, ale... Tak se to prostě někdy jsou hrozně dobrý, ty doktoři tady místní jsou strašně odolní. Zřízenci, prostě jsou kruťáci, no. Mají srdce. Hele, jak tam je to mejdlo v tom gumovém tom, to bylo ve všech školách, že jo, ještě v devadesátkách to bylo běžně, to mejdlo pověšený tak prostě v tomhle pitlíku. Takový to sítce gumový. Prostě, dokonce i ten kohoutek, ten modrý, že jo, přesně, prostě. Ale každý. Tak všechno, mimochodem, zavírejte tu vodu, kluci, no. Přesně, každý, kdo s ním chvilku byl, tak dlouho se pak smál. No ale abych teda řekl, tak já nevím, v jakém programovacím jazyku to bylo napsané. Jaký podrobnosti se objevovaly v těch našich prvních článcích, vím, ale nevím, jestli je tam přesně tohle jako napsané nebo zodpovězené. Ten engine to samozřejmě, to jsme tady zmiňovali mnohokrát, že jako neklepat, no, klasika úplně. Ježiši Maria. Tenhle je zlej, no. Střílí ty šipky, potravný. Tak máš jenom 33 zdravíčka. Co se dá robit? Oni teda i tyhle jako lékárny, jo, prostě to můj otec
tak kolem roku 94-5 to měl ve své ordinaci taky ty plechové skříně, jasně, musel zamykat, jasně. Že ona, protože tam byly prostě léky v tom, tak se musel zamykat na klíček, to bylo úplně typicky stejný. Kolik hra stojí, pokud už jde na Steamu koupit? Na Steamu koupit jde. Roku 2021 už dlouho, přesně tak, protože byla v Early Accessu. Kolik stojí, ale teď v tuhle chvíli já vlastně zhlavně nevím. Já neznám tu aktuální cenu. Ale to určitě, když mrkneš na Steam, tak se to dozvíš hned. Napiš Steam Hrot, nebo Steam Powered Mezera Hrot do Google a hned ti to hodí tu správnou stránku. 3%? V Pascalu je to psaný. Perfektní, tak teď jsem teda úplně nakrmenej. No, to je bombánek. Je bombánek. Tak to si asi uděláme repetem, protože to už nemám ani, nejsem ani v pokušení to ukládat, že jo? Mám to uložit. Ne, a je prostě hraj. Dobře, tak jo. Je to prostě výzva, Jirko. Tak fajn, jak chceš. Podívej, už je mrtvý. Dobře. To přesně tenhle zvuk vyjadřoval mý pocit. Blé. 14.27, teďka v úvodní akci. To zvládneš, já ti Jirko strašně ti věřím. Tak budem 10 minut dělat tohle a pak stejně zhebneme jako na dalším. Blé. Tyjo, to je blbý, ale teda, viď? No já ti to říkal, to je blbost. Blé. Tak uteč tady odsuď. A tak on přijde, že jo? To nevadí, tak třeba něco najdeš. No takhle, ty jsi takhle jako vyčúraný, jo. No najdu další nepřátelé, no. Tak ale tady je jednodušší na zabití, že? Tak se... Mně se líbí, jako mě to chybí cvičku. Tak neopakuj stejný věc a jdi pryč. Ty jsi mi řekl, že to mám udělat a pak mi říkáš, že... Mám to hrát? Ne, v žádném případě. Neopakuj stejný chyby, ty had. Jeden do zdraví, ulož to, dělej. Ne, tak dobře, já to udělám jinak. On říká skalpel, viď? Ale to bylo dobrý, jako, akorát musím najít prostě, kde je zdravíčko. Tak jo, tak jdem nejdřív hledat teda, tak nebudem tak hledat, zkusím něco najít. Skalpel. Už mi. Dobrý, jako dobrý. Jsi můj hrdina. Můžeme, jasně, zamčeno. Něco tady musí být, že? Tam jsou tamhle náboje nějaký, ale teďka nás nezajímá. Tady to je fakt blbec. To je taky blbec, ale dobrý. A 12 troska. Jo, a kup to. Kup to. Ještě jedno. Dobře. To je hroznej hajzl tohle. No ten je fakt otravný. Ne. Yes. Máme granát aspoň. Se nám na něj bude hodit. Ty jsi jak ve volným pádu. Už máš i granát, Jirko. Ty jsi to zdraví, kde nějaký zdraví? Ne. Ionizující záření, tam bych šel. To se mi líbí. Tam se můžem ustřelit, ne? Nebo naopak? Ne. Tady asi budeme spíš umírat, ne? Je v pohodě. Nebo nás to zázračně vyléčí? Nás zázračně vyléčí určitě. Jo? Já tomu takhle věřím. To funguje? Jo. Ionizující záření. Tak já tam vlezu. Ty jsi to zase uložil, vlastně. No super, máš klíč, podívej. No ty to vyfotil, máš teďka rentgenový snímek. No podívej, hele. Prohulený plíce. Tak. A teďka k těm dveřím s tím klíčkem, to zvládneš. To ještě to tady musí odčínout trošku, ne? Tak. Dobře, Rikále. Jirko, prostě musíš uhnout, tady říká. Klasika si uložit hru s málo HPčky, jen pro doplnění zpětně vysvětloval ten vlastní engine s tím, že programuje všechny vlastnosti, chování, ovládání a tak dále. V rasterizaci, vykreslování se spolehá na hotové nástroje. Tak. Jirka jde hlavou prostě proti železobetonu. Nejde mu upřít snaha. Připomíná mi to, když jsem si uložil Max Payne na 2 s 1% zdraví a pak jsem 2 hodiny dělal pořád dokola jednu stejnou věc. Yes, 15%. Yes. A teďka za prvním druhem zpátky 5 nebo něco takového, nebo prostě úplně. Infekční odpad, bacha na to.
To je dobrý, teďka máš tu, že jo, tu výbojku. Jsem nakrmený. Teď je to dobrý. 15 zdraví, jsem nakrmený. Otužování proti chřipce, pohybem proti otylosti, čistota chrání před žloutenkou, očkovanému tetanus neublíží. Oh. Ještě mrknu sem. Kuky, kuky, tady se na něco dostřelí. Určitě. Spláchnu. Už jsme byli. Jasně, to bylo. Tak jdem sem. Hele, zdraví. Kuky! Ne, to není zdraví asi, nebo je? Je to zdraví. 77. Jirko, jsi nakrmenej. Jsi tam napapal. Všichni jde utýč, že to se nezavřelo, je? Jako nepočínal jsem si úplně bystře, já to uznávám prostě, ale taky jsi mohlo to dopadnout hůř. Secret. Jasán. Ty sekrety tam mě zajímají. Holubek. To ale nebudem dělat. To je holub? No, holubek. To vypadá jak nějaká... Pan holubek jako spedink na hele písci. Myslíš, že vyskočí až za mnou? Nejspíš jo, vidíte, to jsou... Pardon, takový spawn přes to, nebo takový hack. Čekali jsi, se ještě něco stane, jestli ještě přijdou. Či já vím teďka, že tam jsou a že jednou jsou? Přijdou. A čekají. Ale a pokoušou mě v nejméně vhodnou chvíli, jen ti to jasný. Ulož, musíme dolů, protože tam byly ještě jedny ty zamčené dveře. No dobře, to je pravda. A kde jste? Protože máš tamhle někde jsem viděl, že tam štěknul, ne? Já jsem to neviděl, já většinou poslouchám, když štěkají, ale ne to no. No ale že tam tak jako urubu. Já vím. Jak vy mi rozumíte. Ježišmarja. Nechytneš? Dobrý. Jo, a sem přijde klíč. Ne, běžnej kamaráde, ty máš takový jako zlatácký klíč. Tak to ještě někdy jinudy. Tak co tady? Tady jsme ještě nebyli, to prozkoumat. Tady, hele. Jo, dobře, ty máš ten nos na to. A jde, tam se ještě něco bude, pěkně do suterénu. Do tajný podzemní nemocnice, která mimochodem je tam v Krči. Tam je tajná, ale taková jako pro případ katastrofy. Teď už tajná není. Jsme tam dělali takovou jako reportáž svýho času. Vidíš. A, či mám mít strach trochu. Co baterku? Svítím, jasně. No, takhle to tam skoro vypadalo. Takhle zlověsně. Za ty hrdličky byl achievement. Pak přijdou imperialisti a ještě budete prosit, abyste tam mohli. Ježišmarja, moje nemesis, myši. jak si vytáhl ten raketomet na ně. Tak co tady? Máš tam vestičku? Ne, to je oběd. Kyselina sírová. To asi nechcem, že jo, spíš do toho sahat. Tak, teď to otočím a oni tady zase všude naskáčou. Já se... Co? Ne. Kde? Já jsem něco odsunul. Tamhle to bude jo, na té druhé straně, já si myslel, že ještě... Hop, co? Tady? Kde? Ne, dobrý. Je to už finální verze, Honzo, ano, přesně tak, ta hra vyšla. Z Early Accessu je to verze 1.0, finální, prostě verze 1.0. Kliček, hele, houbičky. Aha, a jdou nějak uplatnit. Že ty máš houbičkovou totiž úroveň, kamaráde. Možná uplatnili víc, než jsme chtěli. Skorpel. Skorpel. To bude budit ze sna. Kuk. Ale máš běžný klíč, takže to je v pořádku. Dobrý, klíč mám, takže to je základ. Tak, klíč mám, takže se můžeme vrátit. Když Bůh dá. Skorpel. Odolný. Lektoře no, ty vydrží všechno, počkejte, tady taky nemám rád. Ježiš, proč tady? Tak já jsem to vůbec nechtěl. Grán, takový v dolek mu tam hodil. Skolipel. Oh. Já to prožívám, Jirko, s tebou. Ne. Shit. Byl zbytečně netrpělivý. To soluješ, no? Přesně. Já jsem si chtěl odsolovat. Byla ta chyba. A nahoru. Bacha, tam bylo. Já to cítím. Tam čí a pejsci, ne? Nebo se koušou.
všechno, jo. Ty se koušou úplně všichni, ježišmarja. Se koušou. Maria. Žádnej není zlé. Tohle to trochu zlej je, ale... Rozjíždějí svou show. Oni nějak ty psy ji pokousali dokonce, že jo. Takže to pak to bylo takový... Aha, takže tam. To bylo takový docela jako... A měj rád všechny pejsky. Zvláštní ironie. Jo, ježišmarja, ty máš ale hnusnou držku. Jaký takový hláškař. Ne! Krucinál. Hele, Ježkovi v oči a s takým vemeno. Točím se na tý židli, já mám nějakou prostě VR židli, už úplně mám takový ten nějaký super seat prostě, že úplně jezdíš. Nevím. Tak kde jsme to jako měli jít nahoru, já už jsem zase zapomněl. No, potřebujeme... Počkej, to bylo tady. Ne, jo, jo, já myslím, že to bylo v těch dveřích vpravo, ale OK. No? No vlastně nemusím dělat to už v té hře. Bude hoši někdy zase stream z PSVR 2? Myslím, že určitě někdy bude. Jo, teďka bude. Máme nějaký horor dokonce. Afterlife VR. Tak... Neklepat. No. Pořadí určuje sestra, ale ne, lékař. Dokonce, ještě vyšší šarže. Ježiš, to je ten. Skolpel! To bylo teda drsný. To je takový čáry fut, prostě otravnej. Ale jo, jsi na 92, jsi napapanej. Ne, napapanej ještě. Ukaž tak, jestli stojí co otevřený. Kýchej co? Do kapesníku, no, bacha na to. To je dobrá rada. Lidi se tím vůbec neřídí. Vůbec. A mně by stačilo mín třeba jako, když cestujete MHD, umejte se, nebo dodržujte základní hygienu. Vykoupejte se alespoň jednou ročně. Kupte si deodorant, prosím. Použijte návleky. Ta rohoška, tak je totálně, tady všechno 100% autentický. Plavecký bazén, ten je. Nádhera. Ten koš, ten je taky úplně taky. Perfektní. Už jsme obdivovali v nějaký verzi, viď? No, jako fakt, jako v tom dohledu těch... Ty reálie tam jsou fakt dobrý. Je toho spoustu, co se dá zachytit, viď, v tom našem nádherným prostředí. Tyto dveře se otevřou jinak. Tak došel ten prostředí, jasně, bufet je zavřený, to je klasika, prostě v žádným, žádným bazénu, zavřený. Prostě nefungují bufet. Tady je otevřeno, přímo, ale musíme na galerii. Na koukačku, viď, jenom, ježišmě. Musíme rozprch. Ať už to zní jakkoliv. Měli by byly oddělený. To budou. Kuk. To má pěti káble, ne? Nebo co to bylo? Dvoukačka. Sprchní. Jasně, pořádně umej. Jsou nad plavky, Rko, ale jde to. A koupací čepici taky. Prase. Tak. Dobrý. Zákaz holení, stříhání vlasů, chlupů a nechtů. No, to by taky, to by mělo to by to dosud být prostě někde jako vy to. Jo, tady už to bude, no ale já ještě zkusím. Saunička, jasně, jo, klasika. Ta je jak z básníků. Krásná. Ta je pěkná. Už máte. Dostatečně prohřány hlavové kosti, chlapci. John Doe se ptá, jsem tohle neskoušel na Steam Decku nebo na Asus a ROG neskoušel, člověče, ale to je vlastně jako, můžeme se k němu na tom mrknout. Ten je, ten je. Ten je dobrý. Co tam no, bude? No co tam bude, viď. Piraní, pojď se skočit. Budeme muset skočit určitě. Očipkáčet. Tak jdeme to. Mám se ozbrojit srpem při jasně. Tomhle zásadním výkonu. Asal to mortále. Nikdo to není. Ty vole, je přesně jak je to rozdělený, že jo? Ten schod, vejď. Boží. Je tam prostě všechno. Otevře se jinak. Tak, dobře. To je budka pro plavčíka tady. Limo. Co to bylo za jogurt? Nějaký tribinák, ne? Prošlej. Nebo salát. A nebo to je, a jo, to byl asi, kelímku, jo, to je salát v kelímku. Jak prosvítá ještě ty kráso. Jsi vypustil vodu, ne? O, a vypustil jsem tady taky krakeny. Nevím, čím je prznit. Něčím, no. Nebo na blízku, nebo na blízku. Co tam bylo jako easy. Se nechal, viď? Možná se otevřela i ta, jo. Jo, jo. Čučka tam. To je tak dobrý. Jsi tak spořádaný. No i nemáme, že jo, jasně, máme kůl. Jsi rezavej. Ty jo,
Autodrom. No tak to je hustý. Tak to je skoro jak v té první epizodě na Jižáku, jak je tam ta gorila a ty kolotoče a všechno. To se projedeme ještě s Michalem Davidem. Ty, to je hustý. Já jsem přišel zpívat Michala Davida Kolu. Topí je Kolu. Já mám úplně chuť pustit si disco příběh z tvýho oblíbeného města. Jasně. Ze Splzně, akorát že vůbec. Lekrám neznámý říká, že by si rád zahrál hrot, ale že z té grafiky má trochu nevolnost. A myslíš to jak? Jako, že se ti jako nelíbí ta grafika, nebo ti to skutečně způsobuje nějaký jako zdravotní tu, jak se jmenuje, condition? Jo, ty asi máš tady nějaký ukazatel zdraví. No ty... to já drtím ty autíčka. Jo, a to asi nesmíš rozmínat, nebo naopak ne, ty musím, musíš. Oni na mě střílí. Takže by jako třeba přežili. Vím, že ty bys je šetřil, ale podívej, jsou úplně přátelé. Ten nápis, bože, to je tak dobrý. Nevím, jestli to je úplně rok 86, ale ten nápis je prostě takový, který tam přežil v 90kách, přesně. Jo, to je tak dobrý. Co na tom, užívač. Na Switch se tato hra s velkou pravděpodobností nepodívá. To není grafika, ale reálný socialismus. Přesně. Tak takhle to přesně vypadalo. Tyjo. Tamhle další. Hnidy. To je hudbička. Oj. Oj. Smůlu. On za Paulus prostě mi se líbí, jak jako tady střetávají ty světy, jo. Ta docela banger, na druhé váhy. My tady prostě žavíme drát, že jo, nebo něco takovýho prostě a pijeme kolu a běháme na hatý po náměstí. Docela bang, na to na live. Paráda. Peníze, peňažky. Mám kinetózu, tak na mě někdy působí negativně fyzicky, špatně graficky znázorněné hry. Já ti naprosto rozumím a trpím něčím podobným. Většinou, když nejsem jako přímým aktérem, když sám hraju, tak mi to tolik nevadí. Ale ano, už tady na sobě začínám pocitovat do určitý míry takový náběh studeného potu na zátylku. Začínám přemýšlet, jestli to je jako, dneska jsem kafe ani neměl, nebo měl jedno malinký, takže to asi nebude kafem. Na obědvaný jsem, takže tím to taky není, čili ano, bude to určitě nějakou mírnou kinetózou. Konec levelu, člověče. No hezký. Zdaleka všechno jsme nezabili, no, skýše jsme nehledali. Ani jedna skýše. Ale 17 minut jako level, hele, ale level je to, je to výživný, je hodně pestrej, jako je to takovej, super. Prostě. A to tady to, ten labirint těch chodeb jako je úplně, hele, to jsou ty pejsci, co jsme tam nechali. Je to fakt dobrý. Přijde asi Marie Pojkarová. Rostili jsme, ale spolu hráli, ale já ano, myslím, že to vůbec nevadí. Že můžeme normálně na tomhle místě pokračovat. Dál prostě pokračovat. Máme nějakých 15 minut v tuhle chvíli, ale určitě tak uvidíme něco, co jsme sice viděli, ale pořád to bude super zábavný. Jinak Darkar říká, že to je takový simulátor roku 1968, ale to právě už ne, to vypadalo jinak. To jsou 80, no, přesně. Fakt 86. No. Lekram neznámý, fuj, tak ten ledový pot nesnáším, takže aspoň víš, o čem, nebo určitě Lekram ví, o čem mluvím, že to fakt už takový ten náběh toho, že mi vás trochu blbě. Pan Gaga říká, právě na vás kouká 260 40-letých tatínků, jako jsem já. To asi úplně ne, ale myslím si, že jako tady se určitě na té sledovanosti tohoto streamu potvrzuje, jaký je skutečný publikum Vortexu. Že to jsou... To je náš silnej proutek. Tátové. Že jo? Vypadá to fakt skvěle, říká Corvus. John Doe říká klobouk dolů na to, že to prostě udělal jeden člověk. 40 až za 3 měsíce jsem cucák, říká Karl Carlson, nejsi, hele. Tak furt mě je 35, takže cucákem můžu být já, ale to myslím není nikdo, jako tady za cucáky. Ani týpek, co nám tady říká, že to je docela banger a not gonna lie k tomu. Což to je jako milé úsměvný je to, líbí se mi to. No, Tomáš Petr, 1,40. Staňo SE říká 1,40, Corvus 2,40, jasně. Darkshark se ptá, jestli se k nám dostala zpráva, že zrušili velkou cenu Imoly. Hele, já jsem to, člověče, i na slovo zatí odborníci v České republice to sdíleli později než já. My jsme o tom bavili shodou okolností se Zdeňkem, že se k tomu skilluje krátce předtím, než se to stalo. Přesně, jako, to odhalili.
že bohužel to tak může dopadnout. Ty aktuální snímky z dnešního rána, z toho pedoku zaplaveného a tak dále. No a pak se tady samozřejmě ozvala Kristýna, že jo, to je ročník prostě kolik, 2007 nebo tak něco. Nebo tak, no, ne? Nevím, tak 12 je teďka, ne? Já nevím. Může vůbec u nás pracovat? Já nevím, dětská práce. A ta říká, tohle jsme se ve škole neučili. No, ne, no. Se nás nikdo nevolejte o spot, jo. Jasně, ale krave, Jirkovi do rozkroku zvracet nebudu, to většinou udržím, ale pak je nejhorší, že mě to neustoupí rychle. Že to nějakou dobu jako, trvá. Já už teď vím, že už je to jako na sílu, že už, jako, už teď mi z toho začíná být jako trochu nevolno. A prostě vím, že pak až do večera mi z toho bude nevolno. Mm. Ale říkám, když většinou hraju sám, tak mi to nevadí. A asi i záleží možná na té grafice, nebo na tom nastavení FOV, těžko říct, no. Ale třeba říkám, prostě CSko jsem schopný hrát hodiny a hodiny a hodiny a vůbec mi to nevadí. Jsou to ty hry s tím plovoucím obrazem, asi, já nevím, asi, jaký jo, je pro to terminus technicus, ale takový to, ten to prostě klouzavej, rychlej pohyb, to asi všichni chápete. Tady, prosím tě, sleduje následný člověk, já za chvíli přečtu jeho nick. Je to tak, vyrostl jsem na Doomovi, Wolfensteinovi a podobných hrách, je mi 40 let. A ten tvůj nick to myslím říká, aniž bys to říkal. Jeho nick je JZD Veverky, jo. Prostě, kdo dneska používá ještě prostě jednotný zemědělský družstvo, prostě. A kurvus pokládám už tu otázku, jestli už Kristina ale může hrát hry vlastně. A jaký? A, jenom láska, s nějakým ratingem prostě. Peppa the Pig? Počkej, já jsem tady zapomněl, jak se to pokračovalo, tohleto. Johnny Martinov říká, škoda, že už jsem na střílečky trochu starej, nejsi starej. Na ty nikdy člověk není starý. Přesně. Ty jsi skokan. Taková žába. Žaba. Všechno byly takový ty super věci. To nejde. Pink. Ta dečka, jasně to jsme obdivovali už minule. No jasně, no. To musí být. To je fantastický prostě. Prostě všechno. A vůbec ta televize, ty dveře, tady prostě všechno. Váčky, pravda teda dveře, jo, anebo tahle ta hnusná palma prostě. Taková ta vždycky prostě přelitá, hnusná, napůl plesnivá. Jasně, dveře by se mohly otevírat správně a ne zašupováním, ale je to videohra samozřejmě. No krása, i ten motoráček, který jak jezdí sám, to je neupaluje. Necháme ho jezdit. Brita! Paraganská padina, to jsi to udělal v té Britě. Ty vole. Počkej, ty mi chci říct jako, počkej, myslíš jako, že kecám? Ty vole, tady pojídám příběh. Ne, ty jsem skovával, ty vole. Ne, hajzl. Mě nic nepovím. Ale, Kristina říká, že bude tu dečku, ale zná. Tak podpadá rodičů minimálně, ne? Právě. Ty jsou sice stejně starý jako já. Tak to je hustý. Ah! Karel Berta přišel a prostě hodil do placu a hoj zmrdi. Je to hodně uvolněný. Dneska jo teda. Počkej, ještě tady můžeme se jenom. Já se nějak to dala nevybavuji. Jo, to jsme hráli. Už jsem možná byl nějakým delíru. Možná, no. Přijde, že jsem tohle neviděl. Jo, počkej. Malepoko. Možná už ti bylo blbě. Možná už jsem prostě nevnímal vůbec. Že? Je takový výjem s tím tím. Běžnej. Ale já ještě vím, kam můžem, nebo jako co, kde je nám ještě průchod. Takže ne, čem bychom mohli ještě... Jo, tohle se asi vybavuju, Tu střechu a ty skoky a tam. Tady bude dole ta sámoška, to si určitě pak taky jo, vybavíš tamhle. A ten tam mě střílí, prostě za mě střílíš, ale já si musím... Všechno je dobrý. Mas
co chleba a telefon. To je z srdečné... pozdraví ze země koule. Jsme to tady minule zmiňovali. No, přesně. Je nějaká hra, kterou upřímně nenávidíte? No. Pokud ano, tak proč? Ne. Já nevím. Upřímně nenávidím. Nic si nevybavím, možná nějaká někdy byla, ale... Máš 10 zdravíčka tam. No, teď jsem tady jako se zahustil v té akci nějaký. To jako nenávidím, to asi je těžký, no, to jako asi jako... To možná nestih nějakou hru nenávidět, protože jsem přestal hrát. Ta nenávist to zní tak animálně, viď, jako, že to musí úplně jako... Ale já jsem takový pořešprut. Dělám zbytečně blbě, čekaj. To dělám zbytečně blbě? No, nevím, jak to jinak pomenul. Nice. Dobře, 10 zdraví. Ale v té samozřejmě něco bude. Já jsem nedával jako pozor moc, takže jak se, jsem nepostupoval moc metodicky, jak se vyjevili všude okolo mě, tak jsem teda nebyl ani zdaleka připravený. Zase dáme nějak dohromady. Jindou říká, že by si jako mohl nenávidět Resident Evil Reverse nebo Resistance. To je různý hry, to je pravda. Ale jak jsem říkal, nebo ty naznačil asi dřív, než je začnu nenávidět, tak je prostě přestanu hrát, tak až mám to vidět. Poprava. Pošta. Už tady ani nekvete už modře, vej, ta poštovní schránka na, na rohu. To už to bývávalo. Jsou to Walker se z toho... Nemyslíme takový ty fyzikální vlastnosti, ale takový ty... Jaký má... Já mám hodně fyzikální vlastnosti. Jaký má... Kosy. Klasika tady. To, ale musíš to, už jsme to říkali, ale musíš to vyplátit, aby ideálně. Nejen, že ti tam napadá všechno tvý a nic tam nevycháš, ale i to, co tam zůstalo před tebou, ty. To taky je toho vošundilýho bílýho pytlíku. Do Marily, Marila, vždycky nasypeš zrníčka, dáš pytlíček, chytneš to cvočkem a jedeš. To taky vidět, jak se prostě jako mlelo v obchodě, prostě to nemohli namlet a prodávalo to namletý prostě. Jsi to udělal sám, tak jsem to byla ta nejlepší kvalita. To je hustý. Jsi měl prostě čerstvě namletou kávu, rozumíš? No, to byla káva, která prostě nevím, prostě pražili v nějakých, nevím, tím, čem tam topili, nevím prostě, ale už. Ježišmarja, Nemesis! Ne, já nemám klíče pro to! Pardon, jsem nervózní z těch prostě. Data už se ptá, kdy dělo mrt? Pokračujeme jako lidi. Kde tady byl ten? Ježišmarja, kde tady byl ten? Kde byl ten? Nějak Jarda Bílek se ptá, jestli se chystá... Bělek, pardon, jestli se chystá verze i pro to druhé zařízení, které vypadá jako Steam Deck, ale bohužel si nespomněl na název. John Doe doplnil Asus ROG Ally. Hele, já myslím, že klíčový pro Steam Deck i pro Asus ROG Ally je přepnout to přemýšlení o tom, že je to nějaká platforma, je to PCčko. Takže co běží na PCčku, tak samozřejmě s nějakým limitem ve smyslu nastavení grafických detailů a podobně, běží i na přenosných počítačích, jako je Steam Deck nebo Asus ROG Ally. Takže hrát to tam půjde, pokud to zvládne nějaký jako gamepadový ovládání. Na Steam Decku je samozřejmě možnost použít ty trackpady jako myš, ale to by teda bylo pro mě hodně těžký, to by rozhodně nebylo na dělo mrda. A pak je tam samozřejmě možný připojit periferii, prostě jaký chceš, takže můžeš tomu připojit myš a hrát to s myší a s klávesnicí, ale to samotné zařízení, to je počítač, takže to rozběhne určitě. John Doe zmiňuje Clark, vlastně další český projekt, retro projekt. Tady by taky mohl být potenciálně zajímavý. No a hodně podobně stylizovaný, jo. Upřímně řečeno, podobné zasazení, podobná doba, podobné místo. Subo říká, máme 4 minuty, že by bylo docela fajn tam přepnout prostě tu obtížnost a podívat se na to aspoň nějak to jako těžký. Tak já bych dojel jenom tuhle úroveň, jestli souhlasíte. OK. Protože jsme na úplném konci, téměř, pokud se nemýlím. Dobře. Tam zase ječí prostě. Vlastně prostě leží v žaludku ten na tom vozíčku. Mhm.
Jsi hrozně nekompromisní. Taky nejsem minister financí, já kompromisy dělat nemusím. Dobře. Jo, tady vlastně vlezím dolů a jako nesem, máš pravdu, vidíš tady. U čudníku. Přesně tak. Hezký. Tak teď to máme změnit, jo. Tak ale to vlastně tady nejde, my to budeme muset vrátit, podle mě to nejde ve hře. Nastavení to nešlo? Jo, já si myslím, že v nastavení to nejde, že to... Já si myslím, že to musíme jako zapnout znovu. Je to možný, jo. Tak já to jenom uložím jako pro formu. Na jiřáku, končíme tady, to je úplně, to je ne, pardon, takhle, to je úplně správně. To se šel hnusný ksicht, tak, kampaň. Vyber level. Ne. Jiřák. Dělomrt, jo. Dělomrdej. Jak to bude těžký. Dělomrt s prázdnýma rukama. Hej, tohle je vlastně přesně to místo, kde jsme hráli s tím dělomrdem. Ne, není. Není to? Ne, není, není. Já jsem si myslel, že už to splývá všechno dohromady. Osvoď pejska. To je nějaká, já ho osvobodím, on mě posež, no, požere, že jo. On to udělal. To je ta parodie na toho dobrmana, že jo. Zabijel. No to je krysařík, ne, je se mnou. Je se mnou, pohlasek. Jo, buď se mnou, krysaříku. Přesně, útoč. Prágy by ho pes. Co to je tam za keci? To je hajzle, co? Zabij toho psa, nemě nech na pokoji. Dobrý, tak už bych šel. Dělomrd, tak pojmenuji svoji první dceru. To musel být dělomrd, ale. Líbí se mi ten zvuk toho umírání, ten mě úplně nadchnul. Taky se mi líbí, jak ten pes to má úplně na salámu. Nevím, jak se k tomu postavit přesně teďka. Nelez ke mně. Ne, já se takový kameno. Dobrý. Co tady mám? Nic, jasně. Dohoří, ani přesto nevidím. To je asi moc ambiciozní. Ježiš, já jsem se tak toho svýho psa. To jsem úplně nechtěl. Vole, já tě upozorňuji, jestli nepřestaneš čekat už. Nic nemáme, jo. To je bezvadný. Ne, dobrý. Mrzí. Já jsem se neuložil, ještě nevíc jsem, ale přiblblík. Přiblblík, tak nám říkala učitelka na základce. Nevím, jestli máš taky takový blbý zkušenosti, nemám, že vás furt nějak jako bizarně urážili. Já celkem, ne. Asi byl měkký režim v Hradci. Jsem si to mohl uložit, ale... Mm-hmm. Ale degen. Čekaj, co, že to tady mám ještě? Já mám skoro kulový, no dobrý. Nic, tak... Ty vole, to bylo ještě těžší. Čokl furt. Dík jeden mizernej. Ježkovi voky. Tohle bylo úplně úsporný.
No nic, tak asi končíme, že jo. Prostě není zbytí. Je to tak, ale je to super. Já chtěl bych tady věc jiřáku. No nic, no tak prostě. Je to super. Chtěl jsem říct nějakým dalším streamu, ale houbelec už takhle dá doma. S Honzou, že jo, nebo tak něco. Možná ještě nějaká recenze od Honzy taky, jak třeba ještě nějaký záběry. Je to dobrý. Je to prostě dobrý. To dobrý jako prostě každá ta epizoda má šmrnc. Já jsem teda během toho Early Accessu byl ve strašném pokušení, že některé ty epizody jen co vyšly, tak jsem musel zahrát. Jiný pak jsem říkal, ne, tak já půjdu čekat na tu plnou verzi, pak prostě zase jako nebyl hned jako čas. A já jsem tam teďka celý prostě od začátku do konce a jsem zvědavý, ale neočekávám nic jiného, než že ten dobrý dojem přetrvá, protože teďka jsme skočili jako do prostředku fuzovka do začátku třetí epizody a jasně, od začátku jsem se prostě perfektně bavil a vlastně jsem se bavil bez ohledu na to, jestli jsem ten level zkoumal poprvý, jako byly ty první dva, nebo jestli jsem ho hrál po pátý, jako to byl příklad třeba toho sídliště potom a tohle vypadá taky super, ten jiřák a navíc je tam že jo, plečník nahoře a je tam prostě ještě orloidál a je tam prostě strašně moc věcí a teď je jasný, že jako to chce pěkně vzít jako z gruntu od začátku a nebudu to hrát na dělomrda, ale možná to zkusím na tu obtížnost pod tím, protože jako nebudu kvaltovat. A myslím, že bych jak to už byl nějak schopen tím svým metodickým přístupem, který jsem občas schopen to nějak dát. No. Postupně metodou pokus omyl. Metodický přístup znamená metoda pokus omyl. Metoda F5F9. Ano, přesně tak. Hele, vypadá to super. No. Já jsem to vlastně jak to poběží na tom Steam Decku, to chci zkusit, protože to bude jako extra úroveň jako obtížnosti. Hmm. Takže tak, no. Jak jsme říkali, recenze se ujal Honza, tak snad co nevidět se dočkáte jeho nějaký názor. A já myslím, že to asi i proberem nebo něco takového. Já jsem zvědavý, jakou známku to mimochodem od Honzy dostane, protože tady není vůbec sporu o tom, že to je skvělá hra. Jasně. Jo, takže jako svým způsobem recenze zbytečná, protože víme všichni, že to je pecka, ale je to 10? To uvidíme. Jo, je to ve svým rámci svýho ranku fakt absolutně nejlepší, je to 9, protože já nevím, něco, vlastně to je jako docela těžký úkol to zhodnotit a musím se na to fakt podívat. Hmm. Tak jo, tak to je všechno. Dneska vyjdou samozřejmě ještě novinky, na webu nějaký články a tak dále, to tam všechno vychází a uvidíme se zase zítra na webu nebo ve videích, určitě něco proběhne, čtvrtek taky a pak v pátek a pak bude víkend a pak zase v pondělí a tak dále. Super, tak jo, mějte se hezky pěkně. A uvidíme se, ahoj. Moc díky za podporu, mějte se. Díky, ahoj.